centa vyloží. Si ve stínu. Si ve světle. Počkej, tak počkej, já si musím postavit právě tak, aby to tady jo. Funguje to? Tak natáčí se. Já tady říkám něco hezkého o Pythonu a ta kamera mě určitě slyší. Ne. Musíš říct myšlenku. Myšlenka tohoto dnešního setkání je, aby konečně zmizela moje rýmička. Ne, dneska jsme se tady sešli, aby jsme si řekli něco o online-ových aplikacích. Ticho tam, nebo vás rozsadím. A tady je úvodní slide slavný. Někteří si stěžovali na kerny. Na to nikdy nezapomenu. Na to? Že si někteří stěžovali na kerny. Ale to hrány není.